Se nejedná o nějakou extra složitou situaci, auto se postaví, zoufne a tam je právě ten případ od motoru, kde teče olej, a tam to bylo asi trošku o tom být, protože krásný, jemný dopad, už se zabrždění, nesjíždí po svahu a třeba potlesk propagristů. Děkuju přátelé, jste skvělí, reagujete. Je potřeba ta spolupráce? Teď je potřeba počkat. Auto stojí na kolech, ale je potřeba počkat, aby ty oleje a všechny momentálně vyletěly z motoru. Tak nějaké čerpání, protože